Zeptali jsme se Hany Hicksové, naší lektorky a učitelky na základní škole Volkrova v Havlíčkově Brodě, která je navíc i krajským ICT metodikem, jak v těchto dnech probíhá výuka. Tak, dobrý den, zdravím všechny. Výuka probíhá různým jakoby způsobem. To, co někteří jako říkají o online výuce, až tak online výuka není, ale u nás ta online výuka probíhá díky teda Office 365 a aplikaci Teams. Samozřejmě i ta online výuka probíhá tím, že zadávají učitelé zadání v podstatě přes elektronickou žákovskou knížku, přes tu e-třídnici, nebo v prostřednictvím v podstatě e-mailu, ale zase všechno nám jde přes ty Office 365, kde všichni žáci naší školy i učitelé mají své účty, mají tam své úložiště a jsou tam vytvořené v podstatě Teamsové skupiny, takže mohou pracovat jakoby přesto a stále více jakoby učitelů se zapojuje do té online výuky přes ty Teamsy, takže napřed to začal jeden, dva, tři, teď už bych řekla, že přes ty Teamsy vyučuje asi 15 učitelů. I učitelé prvního stupně k té online výuce používají jakoby Teamsy, a to i teda se žáky druhého ročníku, takže i s těmi maličkými. A když takhle učí teď online, jak řešíte nástup prvního stupně od 25. května? Kolik čekáte, že vám přijde žáků a jak plánujete organizovat tu výuku? Tam záleží v podstatě na rodičích, jestli své děti ratolesti pošlou nebo nepošlou do školy. Naše škola má asi 330 žáků na prvním stupni a vzhledem ke skutečnosti, že ve skupině může být maximálně 15 žáků, tak takhle malé třídy nemáme. My ve třídách na prvním stupni máme od těch 21 do 30 žáků, takže určitě budou muset být rozděleni na minimálně dvě skupiny a nebudou tam v podstatě všichni. Takže určitě se bude v online výuce pokračovat dál, tak aby se té výuky mohli účastnit jakoby všichni. Takže to bude taková dvojí výuka. No ale pořád mluvíš o výuce, to znamená, máte ty ambice i po nástupu toho prvního stupně dál pokračovat ve výuce, učit, ne jenom se omezit na nějaké hlídání a zadávání úkolů? Určitě v podstatě jako bude probíhat jako by ta výuka, když bude jako jenom dopolední, ale určitě se bude soustředit na ty hlavní předměty, to znamená určitě se bude jednat jako by o výuku. A přemýšleli jste třeba o konceptu takzvané hybridní výuky, to znamená, že ten učitel, který ve třídě učí, by se přenášel přes kameru směrem k těm žákům, kteří jsou doma nebo v té vedlejší třídě třeba s asistentem? Tak určitě o té hybridní výuce se jakoby uvažovala. Uvažovali jsme i v podstatě teď u těch žáků, těch devátých ročníků, kteří nastoupili v pondělí, že bychom to teda zkusili udělat jakoby stejným způsobem a určitě si myslím, že minimálně teda dvě paní učitelky z toho prvního stupně by rády využili tu hybridní jakoby výuku, že by to rovnou teda přenášeli z té hodiny. Výborně, tak to držíme palce, ať se vám to podaří rozjet a určitě se třeba za pár týdnů zeptáme, jak se to povedlo. Díky za rozhovor. Děkuji, naschledanou.